Jsem tak komu pasa na vode jsem dal. A na konci svého života píšu panu. Konečně tu tahle Venuše stála tak, jak ji stvořila příroda. Nevěděla kam s rukama. Jednou si zakryla část svých nejtajnějších půvabů a druhou ňadra. Vyděsilo jí patrně, že nedokázala skrýt obojí. Ten zápas mezi podléhajícím studem a rozkoší mě uváděl v nadšení. Narodil jsem se v roce 1725 v Benátkách v rodině dramatických umělců. Cut. Jsem svobodný zednář, ale byl jsem také knězem, právníkem. Spisovatelem, básníkem. (Tějí)
zazněly dva výstřely ve stejnou chvíli. Zazněly dva výstřely ve stejnou chvíli. Casanova. Monsieur, votre pistolet est chargé. Oui, monsieur Kranitsky. Attention. Branický zbledl a ustoupil několik kroků stejně jako já. Vyzval jsem ho, ať střílí první. Nevydržel jsem nekonečné čekání a vystřelil jsem ve stejné chvíli jako on. Zazněly dva výstřely ve stejnou chvíli. Byla sranda. Branický klesl k zemi, kulka jej zranila na břiše. Z Polska jsem odešel do Ruska. Tančil jsem na carském dvoře. Myslím, že jsem obstál. Bylo to pozoruhodné. Vše, oč usilujeme, děláme jenom za tím účelem, abychom dokonale ji milovali. Myslíme, učíme se, pracujeme i odpočíváme právě proto, aby smysl našeho poslání na světě, to je láska, byl plnější. Už ve svých mladých letech jsem věděl, jak těžké je svést mladou dívku. A to proto, že jí chybí odvaha. Je-li však ve společnosti své přítelkyně, vzdá se celkem snadno. Otcové a matky jsou přesvědčeni o opaku, ale strašně se mýlí. Obvykle se zdráhají svěřit svou dceru mladému muži, aby ji doprovodil na ples nebo s ní šel na procházku, ale nenamítají, když mladá dívka má dozor v některé ze svých přítelkyň. Opakuju jim, nemáte pravdu. Neboť když se mladý muž vyzná, je vaše dcera ztracena. Dívky pocítí falešný stud jedna před druhou a ten jim zabrání klást svedení nepřekonatelný odpor. Jakmile se jedna z nich odhodlá udělat první krok, nabádá svou přítelkyni, aby se sama nemusela červenat k tomu, aby poskytla nebo udělala krok ještě větší. Ostatně čím nevinnější je mladá dívka, tím méně toho ví o cestách a záměrech svádění. Přitahuje jí kouzlo rozkoše. Do toho se mísí zvědavost, no a příležitost se postará o zbytek. Voltaire? Byl fantasta, snílek. A zrovna takový fantasti a snílkové byli ti, co z revoluce převezli jeho mrtvolu s velkou pompou do Panteonu. Kdyby byl ještě žil, převezli by ho nikoli do Panteonu, nýbrž pod gilotinu. Zavlekli tam i tisíce dalších a nakonec pod sekerou skončili sami. Nezůstalo po nich nic, kromě snu. Liberité, égalité, fraternité.
Ale tenhle sen zůstane jenom snem. I když, no, připustme. Krásným snem. Attention. We got it! Branický klesl k zemi, kulka jej zranila na břiše. Výstřel z branického pistole zranil moji paži. Jakmile jsem spatřil svého zraněného soka v trávě, zahodil jsem pistoli a běžel jsem k němu. Zázrakem jsme oba souboj přežili. Uchovali si čest a po ošetření v nedaleké venkovské hospodě jsme s Branickým uzavřeli mír. A Branický mi zaručil klidný odchod z Polska. Rychle jsem zmizel. Celý život s úctou vzhlížím k nejvyšším hodnotám, jež přesahují můj život a byly tu před mým zrozením a budou tu i po mé smrti. Když se vyčistí brány vnímání, vše se objeví takové, jaké ve skutečnosti je. Bez lži nejpravdivější. Co je dole, je jako to, co je nahoře, a co je nahoře, ono stoupá od země k nebi a opět dolů k zemi a dostává sílu horních i dolních věcí. Tímto způsobem obdržíš slávu celého světa. Proto každá temnota od tebe odstoupí. Tak stop, přestaň. Otesával jsem svůj hrubý kámen, jak nejlépe jsem uměl.
dělal nemusíš. Francesca. Francesca a Henrietta. Ale popravdě jsem miloval úplně jinou.